Takže Vašiku, dneska jsme probírali horniny a nerosty. A povíme si k tomu, anebo nevím, co se tě zeptám. Já sama, bez učebnice, horniny a nerosty jsou součástí čeho? Neživé přírody. Dobře. A teď povídáme teda ty otázky. Tak, co je to zemská kůra? Zemská kůra je pevná, vrosla teda je na povrchu země. Tak je to pevný obal na povrchu země. Ano, to je zemská kůra. Vidím, já můžu vidět tu zemskou kůru? Ano, v polobě skály. Skála, dobře. A proč ji nemůžu vidět někde jinde? Proč teďka nevyjdu ven a nevidím zemskou kůru? Je pokrytá půdou. A ta zemská kůra je všude? Jo. Takže já skočím do moře a je tam taky? Ano. Taky je tam, ano. Pod dnem. A jak to, že kde tam vznikla ta půda? Kde jsi tam vzala? A proč ty skály tam není? Ta půda? Protože v podstatě půda je, že ty deště a... Déšť, vítr a sluníčko, ano, udělali, že ty horniny zvětraly, tím se rozložily. A co ještě je v půdě? Co je tam půda? Rozkladující, nebo jako život. Ano, rozložené těla život, rostlin a živočichů. Výborně, to je půda, ano. Tak, zeptám se, aha, z čeho je utvořená? Tak z čeho je utvořená zemská kůra? Z hornin a nerostů. Nerostů, dobře. Jak vznikla žula? Je tady další otázka. Je vnitra země. Země, ano. Žhavá Roztavená hmota, která? Vytekla a tak. A potom stuhla a tím se vyrobil. A tím vznikla žula, dobře. Žula. A žula je teda co, nerost nebo hornina? Nerost. Ale. Hornina. A je to vyvzelý. Je to vyvřelá hornina, přesně tak. Tak vidíš, to najednou si i vzpomeneš. Přesně tak. A žula se skládá teda z čeho? Z několika nerostů. Ano, protože horniny se většinou skládají z čeho? Z nerostů a ostatní. Materiálu, přesně tak. Dobře, k čemu se používá žula? Na může se používat taky na dlažební kostky se z ní dělají. A taky, když se rozřítí, tak se z ní může dělat silnice nebo železnice. Používá se při stavbě silnice a železnice. Dobře. Popiš mi vznik usazených hornin, je tady napsaná další otázka. Že různé druhy materiálů a nerostů se usadí. Usazovali a na souši nebo v moři a vytvořili vrstvy hornin. Řekneš mi nějaký příklad usazené? Vápenec, pískovec. Dobře, a pískovec je, dokázal by si říct? Vápenec, jaký je rozdíl mezi vápencem a pískovcem? Tak, vápenec. Ten je právě, že jsem by různé ty částečky těch různých materiálů plus a nějaký... A pískovec je... Zatímco pískovec jsou jenom... Nerosty. Jenom nerosty, ano, přesně tak. Jenom nerosty. Dobře. Další otázka. V jaké podobě nacházíme v přírodě nerosty? Tak buď to jsou obsažené v nějaké hornině, protože hornina, jsme říkali, že se skládá z nerostu, a nebo je se najít v přírodě i... Samostatně, samostatně. Tak, přesně tak. A řekni mi nerost, který používáme každý den. Tady je otázka dokonce takováhle. Nerost, který používáme. Sůl. Jaká? Kamená. Sůl, kamená. Kde
ji najdeme, tu sůl? Jak se k ní dostaneme? Dobře, to jsou solné doly, anebo? Mořská sůl, nebo no, vybazení. Odpařováním morské vody. Mm-hmm. Ještě nějaký další neroznáš, který najdeme v přírodě? Zlato. Mm-hmm. A diamant. Dokážeš mi říct něco o zlatě? Zlato je velmi těžké na těžbu, mm-hmm. protože se musí, protože je s ní zlatonosná. Těží se ze zlatonosné rudy, přesně tak. A ta těžba z toho je hrozně náročná, jak? Je náročná a drahá, protože jsme si říkali, že z jedné tuny zlata, teda z jedné tuny zlatonosné rudy se získá jen několik málo gramů. Zlata. Přesně tak. Čemu používáme zlato? Ke šperku. Klenatu. Klenatu. A také mezinárodní platidlo. Platidlo. Tak, co dál si říkal za ten nerost? Jo, stříbro. Mm-hmm, to je to samé jako zlato, skoro, a že jo? A diamant. Diamant. Řekneš mi něco o diamantu? Je to zároveň nejtvrdší. Nejtvrdší co? Nejtvrdší nerost. Mm-hmm. A taky nejdražší nerost. Nejcennější drahokam, přesně tak. Dokázal... A brusí se s ním i dokonce... Ne, brusí. Řezaj. Řezaj se s ním sklo. Řeže se s ním dokonce i sklo, přesně tak. Dobře, tak já ti děkuju.